Pořad obsahuje dramatické scény. Zvažte sledování. Klidné červencové odpoledne roku 1998. Lidé pomalu končí svůj pracovní den a chystají se domů. Toho dne se však stane něco neuvěřitelného. Beze stopy zmizí 38letý Keith Black. Tam se něco takového nestává. Byla to jako rána z čistého nebe. Po Keithovi se slehla zem. Čas běžel a jeho rodina a přátelé začali mít vážné obavy. Jakmile vyšetřovatelé začali s pátráním, objevili spletitou síť lží a klamů. Crime and Investigation uvádí Vražedné město. Crime and Investigation uvádí Vražedné město. Tiché sousedství ve městě Západní Kolona v Britské Kolumbii. Krásné město v údolí Okanagan, obklopené horami, kde žije asi 10 000 obyvatel. Kolona je město u jezera. Myslím, že hodně lidí v Britské Kolumbii vědělo, co se v údolí Okanagan děje. Někteří lidé v Albertě to věděli. Bylo to místo, kde soutěžily dvě provincie. 38letý Keith Black se několik let učil taekwondo. Po svém návratu se usadil v idylickém sousedství West Bank. Ve městě se stal známým díky své tréninkové hale, kde své bojové umění učil místní obyvatele. Keith Black vyučoval taekwondo. V té době učil principy podle mistra jménem J.J. Lee. Pro některé studenty to bylo téměř jako náboženství. Taekwondo je korejské bojové umění, které se začalo vyvíjet ve 40. a 50. letech. Hlavní jsou údery rukama a kopy. Tento bojový sport si rychle získal popularitu a v roce 2000 byl dokonce zařazen mezi olympijské sporty. Při boji se nepoužívají žádné zbraně. Studentům je zdůrazňována hlavně rychlost a hbitost. Soustředí se na disciplínu a sebedůvěru. Podle jeho rodiny byl Keith problematické dítě, ale pak našel svoje zalíbení v taekwondu a stal se odborníkem. Dosáhnul 5. danu a to vyžaduje mnoho let odhodlání a úsilí. Já si myslím, že byl jedním z prvních. Jeho učitel byl J.J. Lee, který rozšířil taekwondo na západ. Byl skvělý. Všichni to říkali. Keith se právě rozvedl a většinu času trávil v tělocvičně, kde se věnoval sportu, který nade vše miloval. Vše se změní, když do dveří vejde Rhonda, která hledá učitele taekwonda. Rhonda se přistěhovala do města v roce 1990. Nemohla odolat své touze po tomto sportu. Zdálo se, že jsou si oba souzeni a v roce 1992 se vzali. Rhonda se nedávno rozvedla se svým manželem a přestěhovala se do West Bank, aby začala nový život. Krátce po svatbě Rhonda porodila syna. Zdálo se, že je to šťastná rodina. Její otec Hans Hermann se také zajímá o bojová umění.
Ve svém vyšším věku dělá kenpo karate, takže mají s Keatem hodně společného. Kenpo je o rychlosti a logice. Rychlé útoky a dobrá sebeobrana. Jde o rychlé zneškodnění protivníka. Hans se tomuto bojovému umění věnoval ve svých 51 letech. Několik týdnů před jeho zmizením se nestalo nic mimořádného. Keat chodil do práce do místní továrny a zároveň provozoval svou školu. Byla to nezbytná oběť a nezbýval mu téměř žádný volný čas. Večery trávil na místě, které měl nejraději. V tělocvičně, kde společně s Rondou učil nadšené studenty bojovému umění. V taekwondu je prvním stupněm bílý pásek, který znamená, že jste začátečník. Tak to pokračuje až k černému pásku, který má 9 danů. Když dosáhnete 3. danu, tak můžete být instruktorem. Dosáhnout 3. danu vyžaduje zhruba 3 roky usilovného tréninku. Ronda díky Keatovi dosáhla 3. danu a sama se stala instruktorkou. Ona byla vždycky moc milá. Byla moje instruktorka a já jsem ji díky své kultuře vnímal trochu jako rodinu. Manželka učitele se stala jakousi postavou matky. Možná je to zakořeněné v naší tradici, ale já jsem se k ním vždy choval s úctou. Ona byla velmi úspěšná. Mnoho lidí říkalo, že když byla Ronda na svém vrcholu, poradila by si s několika muži stejné váhy. Několik měsíců před svým zmizením Keat odjel do malého města Exshaw v Albertě asi 6 hodin jízdy od West Bank. Tam žil jeho starý kamarád Howard Steadman. Keat a Howard byli velmi blízcí kamarádi. V tu dobu byli přátelé již 20 let. Howard byl prostě, nemyslím si, že ho někdo dokonale poznal. Byl to zvláštní chlápek, který pracoval v povrchovém lomu. Byla to náročná a těžká práce. Držel se stranou od společnosti. Tak mu to vyhovovalo. Měl rád přírodu. Jedl jenom to, co sám zabil. Howard byl zajímavý člověk. Oba dva jsou vášniví lovci a rádi si chodí zastřílet do lesů, i když není lovecká sezóna, což je v provincii Alberta trestné. Hrozí jim pokuta až $50,000 a vězení na 6 měsíců. Ronda Howarda moc neznala. Věděla jenom to, co jí o něm řekl Keat. Mluvíme tu o člověku, který má v domě řeznický stůl, kde porcuje zabitá zvířata a připravuje si z nich jídlo. Zřejmě měl zálibu v nožích. Jednoho večera po úspěšném lovu měli dlouhý rozhovor. Howard cítil, že s jeho kamarádem není něco úplně v pořádku. Po nějaké době se Keat svěřil, že mají s Rondou těžkosti, ale neřekl žádné podrobnosti. Howard to nechal být. Nechtěl na svého kamaráda tlačit. Ani jeden z nich netuší, že je to naposledy, co se vidí. červen 1998 je den jako každý jiný. Keat vyrazil do své práce v továrně a snil o tom, jak se večer vrátí do své tělocvičny.
Staré zranění ramene ho však omezuje v práci. Asi v 3:30 odpoledne ho posílá jeho nadřízený domů. Aby si ulevil od bolesti, bere si Keith prášky, které mu předepsal lékař. Vzal si ještě něco na spaní, aby si před večerní lekcí trochu odpočinul. Keith rychle usnul. Směs prášků efektivně zapůsobila. Míchat dohromady prášky na spaní a proti bolesti je nebezpečné. Hrozí předávkování nebo ohrožení vašeho psychického zdraví. Nevím, jestli si Keith uvědomoval, že kombinace těchto prášků představuje nebezpečí. V tělocvičně čekali studenti na svého instruktora, který je ještě nikdy nesklamal. Keith Black se však vůbec neukázal. Záhada právě začala. West Bank ve městě Západní Kolona v Britské Kolumbii. 10 000 obyvatel. Město se rozkládá v údolí Okanagan. Obyvatelé a návštěvníci se během léta mohou věnovat turistice a v průběhu zimy si užívat čerstvého sněhu a lyžování v nedalekých horách. Večer 20. června 1998 čekali studenti taekwonda na svého instruktora Keitha Blacka. Čekali celé hodiny, ale jejich učitel se neobjevil. Tohle bylo divné. Keith by nikdy svou hodinu nezmeškal. Jeho pověst v taekwondu, jeho tělocvična, jeho studenti, to byl celý jeho život. Druhého dne 21. června se Keith neukázal v práci a jeho vedoucí zavolal k němu domů. Nikdo nebral telefon. Rodina a kamarádi volali, ale nemohli sehnat ani Rondu, ani Keitha. Všichni začali mít obavy, že se něco stalo. Stalo se to všechno hodně rychle. Jeden z jeho zástupců se mě zeptal, jestli si se mnou může promluvit. Já řekl, že ano. Pan Black prostě zmizel. Byl pryč. Prostě odešel. Po týdnu zvedla Rhonda konečně telefon. Volala jí Keithova sestra Sandy. Několik dní se neúspěšně snažila dohonit svého bratra a začala mít obavy. Rhonda jí řekla, že Keitha také neviděla a že zřejmě odjel lovit, ale že si není jistá. Sandy si všimla, že Rhonda zní poněkud divně. Všichni věděli, že Keith rád loví mimo sezónu, avšak ne uprostřed léta. Sandy bylo jasné, že něco není v pořádku. Nikdo nevěděl, co se děje, nikdo nevěděl, co dělat, kam zavolat, protože tohle byla hodně neobvyklá situace. Sandy měla stále větší obavy a ptala se Rhondy, proč ho ještě neohlásila jako pohřešovaného. Rhonda tvrdila, že není lovecká sezóna a že nechtěla, aby se Keith dostal do potíží. Zanedlouho se Rhonda sesypala. Přiznala se, že měla s Keithem problémy. Jak finanční, tak manželské. Měli stále méně studentů taekwonda a nadále nespali ve stejné posteli. Keith celý život tvrdě pracoval, aby si vytvořil ve světě taekwonda svoje dobré jméno. Učil stovky studentů. To, že se jeho škole nedařilo, pro něj musela být velká rána. Rhonda mimo jiné řekla, že se Keith v poslední době choval divně.
Našla doma několik léků, které mohly ovlivnit jeho chování. Něco s ním nebylo v pořádku. Rhonda si myslela, že má deprese. Pak přišla Rhonda s překvapivým prohlášením. Řekla, že si myslí, že ji Keith opustil. Nebylo žádným tajemstvím, že měli manželské problémy a určitý čas dokonce žili odloučeně. Rhonda však doufala, že to v zájmu jejich dítěte nějak vyřeší. Myslím, že oba dva ovlivnil fakt, že se jejich manželství nevyvíjelo příliš dobře. Hodně se hádají. Keith často odchází. Keith je dobrý otec a svého syna miluje, takže je těžké uvěřit tomu, že by ho najednou opustil. Deprese však můžou člověka vážně ovlivnit a nikdo neví, co udělá. Sandy naléhala, aby Rhonda nahlásila Keitha jako pohřešovaného. Bylo to na konci června 1998, 2 týdny od jeho zmizení. Když někdo nahlásí člověka jako pohřešovaného, policie ho okamžitě začne hledat. Policisté kontaktují přátele, rodinu, spolupracovníky, aby si utvořili představu a věděli, kde hledat. V Kanadě platí takový zákon, že když má někdo obavy, že se jeho blízké osobě mohlo něco stát, můžou ho nahlásit jako pohřešovaného a policie to musí akceptovat. Hned na začátku královská kanadská jízdní policie zjistila, že nemá žádné důkazy. Nikdo ho neviděl, nic po sobě nezanechal. Žádné známky toho, kde by mohl být. Přestože Rhonda tvrdila, že má deprese, nebyly důvody mít obavy o jeho bezpečnost. Moc se toho neříkalo. Možná, že pan Black opustil rodinu, aby někde začal nový život. Mně to dávalo smysl. Upřímně řečeno, v kanadské kultuře to není nic neobvyklého. Mohl Keith sám od sebe odejít? Utéct před rozpadajícím se manželstvím, krachujícím podnikáním a prací v továrně? Nebo je pravda mnohem děsivější? Jeho život začal jít několik měsíců před jeho zmizením z kopce. V jeho škole taekwonda klesala návštěvnost. Rhonda musela pracovat méně hodin a Keith musel pracovat v továrně, aby byli schopni zaplatit účty. Teď není jednoduché odejít jako předtím. Mají společný dům a malé dítě. Ani jeden z nich nebyl typ člověka, který by chtěl zničit rodinu. Doma panuje vypjatá situace, mají finanční problémy a jejich podnikání krachuje. Umím si představit, pod jakým byl tlakem. Víme, o čem se bavil s rodinou a přáteli. Několika kamarádům řekl, že vrátit se k Rhondě byla životní chyba. Takový stres jejich vztahu příliš neprospíval. Jejich manželství se pomalu rozpadalo. Aby toho nebylo málo, Keith začal míchat nejrůznější léky, aby se zbavil svého starého bolestivého zranění.
to podle jeho rodiny ovlivňovalo jeho chování. Ronda řekla policii, že Keith nebyl ve své kůži. Byl podrážděný a zapomnětlivý. Tvrdila, že jeho zmizení ohlásila tak pozdě kvůli jeho nevyzpytatelnému chování. Chtěla mu dát čas se vrátit domů, aniž by ostatní věděli, čím si oba procházejí. Ronda nechtěla, aby někdo věděl, že Keith může mít sebevražedné sklony. Její otec Hans vypověděl, že den před jeho zmizením byl s Keithem na golfu a ten si měl stěžovat na to, že musí druhý den do práce. Sandy potvrdila, že si před jeho zmizením všimla změn v jeho chování. Byl jiný. Jakoby nebyl ve své kůži. Kvůli tomu, jak se Keith choval, se hodně jeho blízkých domnívalo, že mohl odejít do lesů, kde spáchal sebevraždu. Policisté postupovali jako v každém případu pohřešované osoby, ale neměli se čeho chytit. Keith nechtěl být objeven, nebo se stalo něco tragického. Stalo se něco horšího. Případ byl odložen. Červen roku 1998. Učitel taekwonda Keith Black byl několik týdnů pohřešovaný, než to jeho žena Ronda ohlásila na policii. Ona se domnívá, že svou rodinu kvůli narůstajícím dluhům opustil. Roky utíkají. Rodina a přátelé se postupně smířili s tím, že se Keith zřejmě nevrátí. Ronda prodala jejich dům ve West Bank a přestěhovala se do bytu na protější straně jezera Okanagan. Ronda Blacková požádala o rozvod a výhradní péči o jejich syna. Snažila se žít dál. Keith byl pohřešován a tak dokumenty obdržela jeho rodina. Můžete požádat o rozvod s pohřešovanou osobou, pokud byla vyvinuta patřičná snaha o její nalezení a od jejího zmizení uplynula určitá doba. V tomto případě to Rondě pomůže, protože bez rozvodu nemůže například prodat dům. Znovu se provdat. Pokud nebude mít výhradní péči o syna, nemůže s ním cestovat a rozhodovat o lékařských zákrocích. Ronda byla stále v kontaktu s Howardem, blízkým kamarádem Keitha. V těžkých chvílích si byli vzájemnou oporou. V tu chvíli nikdo nevěřil, že by Keitha ještě někdy někdo viděl. Záhada jeho zmizení byla pomalu zapomenuta. Ale ti nejbližší nikdy nezapomenou. V dubnu roku 2000 v souvislosti s jeho zmizením prohledali policejní potápěči jezero nedaleko města. Ronda uviděla zprávu v novinách. Byla překvapená, o krocích policie nevěděla. Rozčílená Ronda přišla se svou matkou na policii a dožadovala se vysvětlení, proč o policejní akci nebyla informována. Policisté se jí snaží uklidnit, ale ona je celá bez sebe. Pak řekla něco, co otřáslo celým případem. Podle její kamarádky byl Keith viděn ve Victorii, hlavním městě Britské Kolumbie.
Je to déle než 2 roky, kdy byl Keith Black naposledy viděn. Rhonda svým prohlášením otřásla celým případem. Policisté se museli vrátit zpátky na začátek a přehodnotit všechno, co o případu zmizení Keitha Blacka věděli. Museli zvážit několik možných scénářů. Žádný z nich neměl šťastný konec. První scénář si klade otázku, jestli by Keith opustil svou rodinu. Keith a Rhonda nespali ve stejné posteli. Keith spal v nedokončeném suterénu. Spí na matraci. To je místo, kde žije. Finanční a manželské problémy oba trápily několik měsíců a vedly ke Keithově zmizení. Keith a Rhonda se neustále hádali. Keith je pod velkým tlakem. Je možné, že se jednoho dne rozhodl, že zmizí a začne život někde jinde? Nebo ho situace donutila, aby si vzal vlastní život? Co když je pravda mnohem děsivější? Co když si někdo jeho smrt přál? Jeho sestra Sandy na svého bratra nikdy nezapomněla. Prováděla své vlastní vyšetřování a postupem času přišla na temná tajemství, která Keith dobře tajil. Jedním z nich byl fakt, že v době svého zmizení měl Keith sázkové dluhy $60,000. Může být nesplacený dluh důvodem k vraždě? Mohl se Keitha někdo zbavit, protože nezaplatil svůj dluh? Pokud je tento scénář pravdivý, pak je otázka, kde je jeho tělo. Většina západní Kanady je pokryta horskou krajinou a hlubokými lesy, které sahají až za hranice provincie. Pokud by tam někdo ukryl tělo, bylo by hodně náročné ho najít. V podstatě skoro nemožné. Policie nemá žádné hmatatelné důkazy, které by někoho usvědčovaly. Nemá ani stopu, která by potvrzovala jeden ze 3 scénářů. Zdá se, že případ opět začíná chladnout. Až do listopadu 2001. Téměř 3 roky od Keithova zmizení. Rhonda je v neustálém kontaktu s policií. Chce o případu vše vědět. Sama má problémy. Řekla policii, že ji neustále kontaktují lidé z Taekwondo komunity kvůli tomu, že je stále považována za podezřelou a že ji sledují lidé, o kterých si myslí, že by mohli vědět, kde se Keith nachází. Jsou lidé, kteří dodnes tvrdí, že v den, kdy začal být Keith pohřešovaný, si měli posvítit na Rhondu. Její chování se roky po jeho zmizení stalo hodně nevyspytatelné a vyšetřovatelé začali mít pochybnosti. Takže se rozhodli, že ji budou sledovat, jestli se něco nedozví. Co když ani jeden ze 3 scénářů neodpovídá, ale je to nový scénář? Jestli byl Keith opravdu zavražděn, mohl být vrahem někdo blízký? Nikdo přece nevěděl, co se dělo za zavřenými dveřmi. V roce 1998 zmizel beze stop instruktor taekwonda Keith Black. Zanechal po sobě znepokojenou rodinu, přátele a své žáky. Jeho žena Rhonda čekala několik týdnů, než ho nahlásila za pohřešovaného. Myslela si, že je na lovu.
Nechce být považována za podezřelou, protože dostává výhrušky od lidí z prostředí Taekwonda. Stopy začínají chladnout. Čas běží. Od Keatova zmizení uplynuly téměř 3 roky. Policie zvažuje několik možných scénářů, včetně toho, že svou rodinu opustil a rozhodl se začít nový život někde jinde, nebo že spáchal sebevraždu. Žádnou možnost však není možné prokázat, protože neexistují důkazy. Nejpravděpodobnější se zdá, že Keata někdo zavraždil a zbavil se jeho těla. Ale kdo to mohl být a z jakého důvodu? Keatova žena se chová dost nevyrovnaně a tak je pro policii stále podezřelou. Domnívají se, že jim něco tají. V říjnu 2001 spustila policie tajnou operaci, aby se pokusila odhalit, co se Keatovi opravdu stalo. Policistka v utajení si za několik měsíců získala důvěru Rondy a snažila se odhalit, kde by se Keat mohl nacházet. Tyto operace v utajení jsou velmi náročné. Vyžaduje velké úsilí dostat jednoho z policistů do nového prostředí a musí postupovat velmi opatrně, aby se nedostalo ven, že se jedná o tajnou operaci. Stačí, aby unikla maličkost a to může ohrozit celé vyšetřování. V květnu 2002 vyrazila Rhonda se svou novou kamarádkou na výlet. Ubytovali se v hotelu v Richmondu v Britské Kolumbii. 4 hodiny jízdy od West Bank. Pak přichází na řadu naplánovaný telefonát od jednoho z tajných agentů. Nálada se brzy změní. Součástí tajné operace je Rhondě představit plán na praní špinavých peněz. Policistka v utajení přesvědčila Rhondu, že je součástí zločinecké organizace. Řekla Rhondě, že její šéf ví o tom, že její manžel zmizel a že chce o tom zmizení znát podrobnosti. Najednou je tu problém. Rhonda pochopila, že zločinecká organizace má kontakty na soudce, žalobce, právníky a policii a že si lidi prověřuje a když si prověřili Rhondu, tak na něco narazili. Takže všechno vyklopila. Když mi všechno řekneš, tak se o to postaráme. Jediný způsob, jak se z toho dostat, je ten, že mi všechno řekneš a my se o to postaráme. Všechno jsou to policisté. Rhonda netušila, že policistka má odposlech. Policisté poslouchají celý jejich rozhovor, včetně toho, když se Rhonda přizná k vraždě svého manžela. Rhonda přiznala, že toho osudového odpoledne roku 1998 zabila svého manžela Keata, když spal v suterénu jejich domu ve West Bank. Rhonda se šla dolů s nožem v ruce. Uviděla spícího Keata a bodla ho přímo sem, za klíční kost, kde je hlavní tepna. Řekla úplně všechno. Dále řekla, že poté, co Keata zabila, celý suterén vyčistila bělidlem. Jeho tělo zabalila do igelitu, vytáhla nahoru a naložila do jejich auta. Pak s jeho tělem jela několik hodin. Mířila do malého města Exshaw v Albertě, kde bydlel Howard Stedman. Ona se objevila u něj doma. Chvíli argumentovali a on se z nějakého důvodu rozhodl, že jí pomůže. Howard pomohl Rhondě rozsekat tělo na části. Oddělili jeho hlavu a ruce a zbytek těla odvezli do hor vzdálených asi 15 minut jízdy.
Oddělili jeho hlavu a ruce, takže pokud by zbytek těla někdo někdy našel, bylo by hodně náročné ho identifikovat. Zcela nemožné. Jak mohli dva lidé něco takového udělat člověku, na kterém jim záleželo? Ona mimo jiné řekla policii, že ho zabila proto, že si objednal její vraždu. To tvrdila. Zeptali se jí, jak to věděla, a ona řekla, protože člověk, co to měl udělat, mi pomohl. Kdo byl ten nájemný vrah? Nikdo jiný než Keithův věrný kamarád Howard Steadman. Když se několik měsíců před vraždou Keith svěřil se svými finančními a manželskými problémy, měl se údajně Howarda zeptat, jestli by se dokázal zbavit jeho ženy Rondy. Howard to odmítl, ale poradil mu několik způsobů, aby to vypadalo jako nehoda. Howard měl být z rozhovoru otřesen. Howard tvrdil, že po Keithově odjezdu zavolal Rondě, aby ji varoval. Ronda byla v šoku, ale vděčná, že ji upozornil. Svěřila se mu, jak hrozné má manželství a že jí Keith údajně bije. Po vraždě se oba zblížili. Byl to den, kdy se Ronda objevila u jeho dveří s tělem Keitha ve svém autě. V roce 2003 se po výslechu Rondy a Howarda vyšetřovatelům podařilo najít některé části těla kolem jezera vzdáleného asi 50 minut jízdy od Exshaw. Byly nalezeny kousky lebky. Bylo to velmi neobvyklé, protože takhle lebku rozbít vyžadovalo velikou sílu. Ronda vypověděla, že Howard několikrát do hlavy střelil, aby nemohla být identifikována. Tento však popřel. Téměř 5 let od Keithova zmizení byly Ronda Blacková a Howard Steadman zatčeni. Ronda byla souzena v roce 2006. Zdálo se to jako jasný případ, protože se oba obžalovaní k hroznému činu přiznali. Její výpověď ještě nebyla konečná. Před soudem prohlásila něco šokujícího. Pod přísahou řekla, že o zavraždění Keitha lhala. Ona nebyla vrahem. Vrahem byl její otec, Hans Hermann. Tvrdila, že se k ní Keith choval hrubě a toho červnového dne jí vyhrožoval s nožem v ruce. Hans byl u nich doma a jako každý správný otec se rozhodl situaci vyřešit. Zbytek příběhu zůstal stejný. Ronda zabalila Keithovo tělo a odvezla ho do Exshaw v Albertě do domu Howarda Steadmana, který jí pomohl se těla zbavit. Matka Rondy Annie její tvrzení u soudu potvrdila. Chyběl však Hans Hermann, který se tomuto tvrzení nemohl bránit. Ta dramatická změna nastala ve chvíli, když její otec ještě před procesem zemřel. Matka a dcera tvrdili, že se jim Hans na smrtelné posteli přiznal. Obhajoba tvrdila, že jeho přiznání potvrzuje fakt, že Keitha nenáviděl. Soudce má k této teorii výhrady. Hans nemůže svědčit, protože je po smrti. A otázkou zůstává, jestli je to vůbec pravda vzhledem k faktu, čím si Ronda procházela.
Byla souzena za vraždu a byla zbavená výhradní péče o svého syna. Otázkou je, jestli by milující otec nechal svou dceru něčím takovým procházet. Tato obhajoba nakonec nevyšla. Rhonda později odvolala tvrzení o týrání a řekla, že jí Keith uhodil pouze jednou, a to v den vraždy. V říjnu 2008 byl Howard Steadman usvědčen ze spoluúčasti na vraždě. Odseděl si 4 roky a nyní je na svobodě. 24. června 2007, téměř 10 let po Keithově zmizení, byla Rhonda Blacková odsouzena za vraždu 2. stupně. Dostala doživotní trest s možností podmínečného propuštění po 10 letech. Během svého pobytu ve vězení Rhonda spolupracovala s probačním úředníkem. U soudního slyšení kvůli podmínečnému propuštění úředník řekl, že Rhonda představuje malé riziko a že svého činu lituje. V září 2016 soudce schválil její podmínečné propuštění. Já tenhle případ celé roky sledoval a ona to nakonec připustila. Těsně před podmínečným propuštěním. Šílené. West Bank je stále obklopen krásnými lesy a horami a život zde plyne dál. Tato vražda šokovala celé město. Keith Black nebude za své zásluhy pro bojové umění taekwondo nikdy zapomenut. Je několik z nás, kteří jsme stále aktivní. Byli jsme žáci Keitha Blacka a jsme ti, kteří dosáhli těch nejvyšších danů.